Já jsem Tom, jak jste asi pochopili, a rád bych vám dneska pověděl něco o lidském myšlení a o tom, jak internet lidské myšlení ovlivňuje. Tipne si někdo, co je tady na obrázku? Poradím, že to není konceptuální vyjádření nějakého moderního umělce toho, jak smýšlí o světě. Je to fotka centrální nervové soustavy, asi v průměru 0,01 mm, obarvená umělým barvivem, a je to fotka centrální nervové soustavy od 100 milky. To jsou ty nepříjemné mušky, které vám lítají na ovoci a které způsobují, že občas hodíte vázu, která je zvláštním předmětem obliby vašich spolubydlících, a potom to způsobuje různé problémy v domácnosti. Tahle přednáška nicméně bude o myšlení a o centrální nervové soustavě člověka. Marcus Aurelius asi před 2000 lety vyjádřil svoji myšlenku, že obsah od toho, o čem přemýšlíme, ovlivňuje to, jací jsme, to, jak nám funguje mozek, pojmenoval to duší, a o tom bych vás chtěl i dneska přesvědčit, o tom, že internet naší mysl mění. Začnu krátkým úvodem do toho, jak mozek funguje, protože je to důležité k tomu, aby jsme pochopili souvislosti, se kterými budeme pracovat později. Ve velké stručnosti, mozek se skládá z základních buněk neuronů, kterých máme v hlavě asi 100 miliard. Pro porovnání, kdybyste počítali každou vteřinu každé číslo až do 100 miliard, 123 268, tak by to trvalo zhruba 3100 let, než byste napočítali do počtu, kolik neuronů máme v hlavě. Čili je jich tam fakt hodně. Synapsí je tam ještě docela víc. To je číslo, které jsem si hledal na netu, jak se čte, ale zase jsem to zapomněl. Jo. To je pravděpodobně důsledek internetu, který má na moje myšlení. Bambilion je docela dobré vyjádření. Funguje to asi tak, že neurony různé se v mozku těmito synapsemi spojují, jsou to axony, dendrity, to není tak podstatné, ale to, co je podstatné, je, že různá centra v mozku, které jsou zodpovědné za různé kognitivní aktivity, to znamená za zrak, za čich, za decision making, za různé kognitivní procesy, jsou propojené právě těmito synapsemi. To si zapamatujeme, protože s tím budeme později pracovat. Mozek je hlavně orgán, který se mění v závislosti na tom, co děláme. Nazývá se to neuroplasticita a je to dokázané mimo jiné na studiích londýnských taxikářů. Měřilo se, jak se jim vyvíjí oblast mozku zodpovědná za ukládání informací o jménech ulic a o prostorech, kde se tyhle ulice nachází. Možná víte, že londýnský taxikář musí složit zkoušku, a na které dokáže, že si pamatuje, kde všechny ulice leží, a právě na tomto měření před a po této zkoušce dokázali, že mozek se adaptuje. Dokazují to taky hlavně na poruchách mozku, pokud někdo utrpí mozkovou příhodu a část mu odpadne, přeberou aktivity, které jsou důležité, jiné části mozku. Mluvím trošku zmateně, ale možná jste mě pochopili. Náhled na to, jak mozek funguje, se vyvíjel. Samozřejmě v historii Aristoteles se zabýval tím, jak mozek funguje. Descartes později rozlišoval res extenza, to jsou ty hmotné věci, které nic nedělají, kterým se může dělat, co chceme v podstatě. A res cogitans, to je ta tak malá věc v mozku, česky se to jmenuje šišinka. A
A otec říkal, že tam se bere veškeré lidské myšlení. Pokud uděláme velký skok, a někteří mý kolegové jistě pochopí, že musím zmínit Marshalla McLuhana, protože pokud bych ho nezmínil, tak by moje pojednání o médiích nemohlo být považováno za jakkoliv významné. Tak můžeme se podívat, že už on předpokládal důsledky internetu a na lidské myšlení a pojmenovával to jako externalizované vědomí. Podobně se vyjádřila třeba Marissa Mayer, CEO Yahoo, že ze své pozice pozoruje, jak planeta Země si vyvíjí vlastní nervový systém. Kognitivní věda na to zareagovala teorií o Extended Mind Theory, ve které tvrdí, zejména pracemi Andyho Clarka z konce 90. let, že nemůžeme pohlížet nebo nemůžeme zachovat ten kartesiánský dualismus, který byl ve vědě dominantní doposud, že přemýšlení a lidská mysl je něco unikátního, že kognitivní operace se dějí jenom v lidské mysli, ale musíme jim je přisoudit i jiným předmětům, třeba jako počítačům, které provádějí kognitivní operace namísto nás. Ty kognitivní operace, které by jinak prováděla lidská mysl, jako je třeba paměť nebo výpočty a tyhle věci. Abychom to nezdržovali, tak se teď podíváme na důsledky internetu na některé myšlenkové operace a na některé další aktivity, jako je čtení, pozornost, soustředění a začneme pamětí, u které jsou důsledky internetu velmi dobře pozorovatelné. Paměť lidskou dělíme na pracovní, krátkodobou a dlouhodobou. A ta pracovní je to, co si pamatujeme teďka. To, co máme vyvolané v mysli. Teorie říká, že si dokážeme v mysli v jednu chvíli uchovat maximálně 7 poznatků. Moderní výzkum to zkracuje na míň a míň. Říká se o 3 až 4. Pokud jste tady byli na přednášce ráno o UX e-shopu, tak tam kolega zmiňoval, že v menu může být maximálně 7 položek, ale lépe míň. Tak to je důsledek této pracovní paměti, která nedokáže si zapamatovat více položek ani v tom menu a pokud by jich tam bylo více, tak už by to ztrácelo smysl, protože by člověk ztrácel orientaci, protože by zapomněl to, co bylo nahoře, kdyby došel dolů. Prezentace se trošku rozhodila tady na tom počítači, nicméně ten proces zapamatování si funguje tak, že na pracovní paměti nebo na pracovní paměti je vyvíjena nějaká kognitivní zátěž a z pracovní paměti informace přebíhají do krátkodobé a později do dlouhodobé paměti. A pokud je ta kognitivní zátěž příliš velká, tak člověk nedokáže informace zpracovávat souvisle tak, aby tvořil propojení neuronů v mozku, ty synapse. Aby si je zapamatoval. Je důležité si uvědomit, že člověk si pamatuje příběhy a pamatuje si je si příběhy proto, že se neurony zodpovědné za různé zážitky z různých center mozku, jako že vás třeba teďka vidím, něco cítím, něco vnímám, propojují a tak si uchovávám jakoby jednotný obraz. Jo? Neuchovávám si informace jako jednotlivosti. O tom vlastně teďka hovořím. Pokud
je ta kognitivní zátěž příliš velká, tak jako je na internetu, tak se to propojení znemožňuje a málo si pamatujeme. Je to vlastně důsledek přehlcení informacemi. To, jak internet nejvíce působí na paměť, je, že nám dává možnost si věci nepamatovat. To, že máme v kapse pořád mobil a to, že jsme připojeni k internetu a můžeme si jakékoliv heslo vyhledat na Wikipedii, způsobuje, že víme, že si to nemusíme pamatovat. A proces pamatování, nebo pokud si vzpomínáme, tak to funguje tak, že se ten nervový vzruch znovu vyvolá a neukládá se to samé, ale ty synapse se znovu propojují a vyvíjejí si tam, přijdou tam bílkoviny, různé další chemické procesory, které to dokáží ulehčovat a vytváří se nové spojení. A pokud od tohoto upustíme a pokud si třeba nemůžeme vzpomenout na anglické slovíčko, nebo pokud si nespomeneme, jak se jmenoval ten herec ve filmu a jenom to vygooglíme, tak od tenhle proces upevňování si vzpomínek a pamětí přicházíme a v důsledku to vede k tomu, že si to znovu nezapamatujeme. Možná to vidíte i na sobě, já rozhodně ano, že některé věci třeba googlím vícekrát. Podívám se jednou, v kolik mi jede tramvaj, když jedu do školy, podívám se po druhé zítra, po třetí příští týden v pondělí. Vůbec tomu nevěnuju pozornost, nesnažím se ani, abych si to zapamatoval, protože vím, že ty informace jsou permanentně dostupné v jakési externalizované paměti na internetu a vůbec je neukládám. A tak to funguje víceméně na všední bázi u různých aktivit. Internet je charakteristický tím, že přivádí nový druh čtení. Říká se tomu hyperreading. A tento hyperreading Nielsen, Jakob Nielsen, zkoumal už v 90. letech a ptal se, jak uživatelé na internetu čtou. Odpověď? Nečtou. Pokud čteme z knížky, tak se do ní dokážeme vnořit, dokážeme se na ní perfektně soustředit a ta kognitivní zátěž v pracovní paměti je rozložená do toho procesu, ve kterém čteme. Kdežto, pokud čteme na internetu, tak jsme přetíženi v této kognitivní zátěži a ta pracovní paměť jako trichtýř je příliš přeplněná a my nedokážeme tyto vzpomínky nebo tyto informace efektivně převádět do dlouhodobé paměti. Proto si člověk vyvíjí hyperreading jako jakousi strategii k tomu, jak zpracovávat tyto informace, kterých je naprostá přehršel. A důsledky, o důsledcích se pobavíme hned následně. Spear a kolektiv udělali, tuším, na jedné z holandských univerzit výzkum prvně toho, jak čteme z knihy. Pomocí sledování mozkové aktivity a mozkových center pomocí funkční magnetické rezonance zjistili, že pokud čteme z knížky a dokážeme se do ní dostatečně začíst, tak vnímáme, jako by jsme na tom místě byli. Ta kniha v nás vyvolává vizuální reakce, které jsou obdobné tomu, jako bychom se třeba na ten předmět dívali. Pokud čteme o lišce, jak běhá v lese, tak ty snímky z funkční magnetické rezonance od tohoto týmu dokazují, že
opravdu tu lišku vidíme. A jsme s ní v tom lese. Když to účtení na internetu tomu tak není. Small a kolektiv na tento výzkum navázali a sledovali, jak se změní zapojení různých mozkových center, pokud lidé čtou na internetu. A zjistili, že na internetu se zapojují jiná centra, která jsou zodpovědná za rozhodování, za vyhodnocování a za dělání voleb. Proč tomu tak je? De Stefano a Lafaber odpovídají, že je tomu proto, že na internetu máme možnost například klikat na linky, a proto se v každé chvíli, kdy v textu narazíme na hypertextový odkaz, musíme rozhodovat, klikneme na něj nebo ne. A i přesto, že tato volba trvá například jenom vteřinu nebo i zlomek vteřiny, tak nás vyruší v té koncentraci, v tom vhledu do knihy, který potřebujeme, abychom ji doopravdy prožili. A výsledkem je povrchní čtení, jenom ten skimming na povrchu textu, který je tak typický pro čtení na internetu. Levy to dokonce přirovnává k nevědomému čtení, které provozujeme každodenně, když jedeme po silnici a vidíme dopravní značku, na které je něco napsané, nebo vidíme nápis na obchodě. Jsou to ty situace, které jsou velmi obdobné tomu, když například naši předci četli stopy v lese. Je to něco, co jenom reaguje na prostředí, ale co ve skutečnosti v nás nevyvolává to, co od čtení očekáváme. Jen na okraji výzkum taky ukazuje, že písmo bylo vyvinuté tak, aby pasovalo do mozku a ty tvary, kterými je písmo zachycené, jsou záměrně udělány tak, aby odpovídaly přírodním tvarům, které člověk je uspůsoben vnímat, a proto je taky můžeme číst takto nevědomě. Další argument, proč je čtení knih lepší, je, že pokud si koupíme například tištěnou knihu a dáme si ji na knihovnu, tak když ráno odcházíme do práce, večer se z práce vracíme, vždycky ji tam vidíme a nějakým způsobem si můžeme připomenout to, co se v té knize děje, a obnovit ty synapce, které jsou zodpovědné za to, že si tu knížku pamatujeme, a znovu jakoby v sobě vyvolat ten proces pamatování si a posílit spoje, které nám ve skutečnosti pomáhají si pamatovat. Woody Allen, jenom taková malá odbočka, na tohle měl joke v jednom ze svých filmů. Říkal, že se zúčastnil kurzu rychločtení, že to bylo super, pomohlo mu to přečíst Vojnu a mír za 20 minut. Bylo tam Rusko. Takže asi tak. Nyní pár slov k soustředění a pozornosti a taky multitaskingu. Kurt Vonnegut ve své dystopické novele z roku 1964 popisoval příběh Harrisona Bergersna, který byl inteligentní mladý muž, a v rovnostářské společnosti, která byla v té dystopické novele načrtnutá, takový muž neměl své místo, protože vyčníval.
A proto mu jako trest nebo jako prevenci toho, aby nebyl příliš inteligentní, nainstalovali do ucha pípadlo, které každých pár minut zapíplo a vyrušilo jeho pozornost a soustředění. Nepřipomíná vám to něco? Třeba s mobilem? Pohybujeme se v něčem, co někteří lidé nazývají pozornostní ekonomika. Každou minutu v průměru na naše smysly působí asi 11 milionů různých informací, které ovšem nedokážeme v žádném případě zpracovat do nějaké souvislosti s naší myslí se dostane pouze 50 z nich. Zbytek je automaticky odfiltrován pryč. Lidé a marketéři a ostatní jsou si toho dobře vědomi a snaží se naši pozornost získat za jakoukoliv cenu. Snaží se nás vyrušit, snaží se přilákat různými způsoby naši pozornost. Na přemíru informací, která je dostupná a která útočí na naši pozornost, je naší strategickou odpovědí to, že mezi nimi přelétáme. To, že se snažíme zpracovat, je zároveň každou trošku. Snažíme se ve Facebook feedu všechno zkouknout, pak proletět zprávy, pak se podívat na to, co nového máme na e-mailu a tak dále. Výsledkem je kontinuální vyrušování naší pozornosti a vůbec nemožnost se zastavit a vnímat jenom jeden problém. Potom jsme jako tento motýl, který bude součástí výstavy v Pražské botanické zahradě od příštího týdne, který charakterizuje to, že jakoby přelétáme z jednoho místa na druhého v naší mysli. Jeden z nejvlivnějších psychologů dnešní doby to nazývá fragmentací života, zejména u mladých lidí, kdy se naše zkušenost drobí do malých částeček, které netvoří ucelený celek. Ukazuje se taky ve výzkumu, že čím více jsme vyrušováni, tím více jsme k vyrušování náchylnější. To znamená, čím více se podrobujeme tomu, že nám pípají e-mail, tím více tomu věnujeme pozornost a tím méně se dokážeme soustředit na celek. Kromě toho, multitasking je fáma. Multitasking není efektivní a výzkum další, ne tento, ukazuje, že ani pokud se věnujete multitaskingu pravidelně, tak se v něm nezlepšujete. Jo, nedokážete přepínat rychleji mezi úkoly, nedokážete se na tyto jednotlivé úkoly víc soustředit. Jenom vás to vyrušuje. Na samotné učení má internet velký vliv už i v rámci toho, co jsme zmínili, co se týče čtení a internetu. Tomu se věnoval například Hembrook. Zkoumali to, jak děti, které mají laptop a děti, které nemají laptop, vnímají výuku a co si dokáží zapamatovat a na velkých vzorcích potvrdili, že za každého případu, i pokud si děti vyhledávali relevantní informace, i pokud čekovali e-mail a Facebook a další sociální sítě a výdobytky naší doby, tak si zapamatovali zkrátka méně, než pokud se soustředili jenom na výuku.
Taky se ukazuje, že čím více zdrojů přidáváte, pokud bych tady dával různé grafy, nebo fMRI skeny, nebo obrázky z transkraniální magnetické stimulace, elektroencefalografie a těchto věcí, tak byste tomu neporozuměli víc. Naopak, porozuměli byste tomu míň, nebo ještě míň, než z toho, co z mého nepříliš koherentního povídání vyrozumíte. Zkrátka, čím víc vám dám zdrojů, tím míň tomu ještě budete rozumět. Taky se často v diskuzi hovoří o tom, že děti mají nárok na to mít laptop, že jim pomůžeme tím, že jim poskytneme přístup k neuvěřitelnému množství vědomí. V této studii se zkoumalo, jestli se děti dokáží přiučit jazyku od člověka a od počítače nebo tabletu, nebo nevím, na jaké platformě to bylo. Vzali se děti ve školce, rozdělili se na dvě skupiny, bylo jich hodně, aby to bylo statisticky významné. Jedni se učili slova od rodilého Číňana a druzí se koukali na monitor, kde ten samý Číňan mluvil ty samé věty a zkoumali, které děti se naučí víc. Zkoumali je to na tom, jak dokáží rozeznat čínské hlášky po nějaké době a ukázalo se, že ty děti, které se učili od člověka, se opravdu naučili rozeznávat tyto čínské hlášky, kdežto ty děti, které se učili z tabletu, nevěděli vůbec nic. Také se ukazuje, že učení není úplně tak nezávislé na našem okolí. Stvárňuje se to v proudu nazvaném embodied cognition. Vpravo je jedna z hlavních knížek tohoto směru. A ti tvrdí, že naše učení je závislé do velké míry i na našem těle a na předmětech, které leží kolem nás. Další výzkum s čínskými dětmi. Teďka nevím kdo, ale byl to jeden vědec z amerického Stanfordu, zkoumal rozdíl toho, jak děti počítali jí malou násobilku v Evropě a v Číně. Možná víte, možná nevíte, já jsem to nevěděl, že čínské děti se učí počítat do 10 na jedné ruce. Jo, mají 1, 2, 3, 4, 5, 6 a pak nějaké hybridní formy 6, 7, 8 a 9 a 10. A ukázalo se, že jejich na jakoby rychlosti odezvy v mozku od 1 do 10 u čínských dětí a od 1 do 5 a od 6 do 10 u evropských dětí jsou statisticky významné rozdíly, z čehož tito věci usuzovali, že počítání a malá násobilka je závislá na tom, jak děti počítají pomocí své ruky. To má souvislost i s internetem, pokud ty věci reálně v prostoru před námi neexistují, tak se s nimi nedokážeme tolik vyrovnat a špatně se nebo hůř se s nich učíme. Tyto teorie navazuje například i Damasio s teorií somatických značek, to jsou takové ty gut feeling, které máme, jakoby naslouchání vlastnímu tělu v rozhodování. Ukazuje se, že mozek není tak úplně samostatný, tak jak o tom hovoří teorie embodied cognition, že v rozhodování a usuzování a ostatních kognitivních operacích hrají roli i jiné orgány v těle. Na internetu nám jsou k dispozici informace. Je jich fakt hodně.
Ale informace nejsou to, s čím lidský mozek pracuje. Věnuje se tomu podle mě poměrně hodně lidí, tak to se vyjádřilo například Václav Havel v roce 2005. A probíhá to asi tak, že informace jsou samostatné jednotky podle Rosaka s příjemnou pachutí neutrálnosti, kdy sami o sobě informace nic neznamenají. Jsou to prostě jenom jednotka, nějaké data, které je třeba v mysli aktivizovat, je třeba ho propojit s ostatními informacemi, tak, abychom je dokázali použít. Když jsem říkal, že se tomu věnuje poměrně hodně lidí, tak je to v rámci těchto směrů. Bavíme se, nebo oni se baví a já jim přihlížím, jak jak se v Česku a i jinde přistupuje k výuce. Učíme se hrozně moc jednotlivých informací, učíme se data historická, učíme se naspamět to, jak mozek funguje, ale nedokážeme to propojit s jinými věcmi, nedokážeme to spojit v příběhy a udělat si v tom jasno. Pokud by vás něco zajímalo, teorie polozdělanosti, to je Adornův pojem už z 60. let, navazuje na to třeba Konrad Liesmann, vídeňský, jeden z nejvýznamnějších filozofů z Vídně, v teorii nevzdělanosti, je to docela zajímavé čtení. No a celé to spěje k něčemu, co se nazývá kognitivní lenost. Na tento obrázek jsem zvlášť hrdý. Kognitivní lenost Fiske a Taylor už v 90. letech v trošku jiném významu. Oni to ještě nechápali nutně negativně, říkali, že je to přirozená vlastnost člověka jakoby hledat ulehčení ve vynaložené energii a že je to v podstatě zkrátka dobrá věc, pokud dokážeme ušetřit energii pro něco jiného. Kognitivně líní jsme všichni a děláme to často. Děláme to, pokud používáme GPS, tak nezapojujeme ty prostorové části mozku, které jsou zodpovědné za navigaci, nedokážeme si vzpomenout, pokud googlíme, jak se jmenoval ten člověk, tak jak už jsme o tom mluvili. Příklad s kalkulačkou docela demonstruje tu změnu. Lidé říkali, nebo zlí jazykové tvrdili, že kalkulačka působila pozitivně na člověka, tak proč by neměl počítač? Je to proto, že kalkulačka naopak ulehčuje od té kognitivní zátěže v pracovní paměti od toho, aby člověk prováděl ty rutinní aspekty počítání a umožňuje tu pracovní paměť soustředit na pochopení hlubších abstraktních problémů, aby jim člověk dokázal porozumět. Když to počítač dělá právě opak. Zajímavý je taky výzkum z Univerzity v Utrechtu. Šlo o hru, ve které jedné skupině
software napomáhal v rozhodování, říkal jim, za jakých situací je lepší udělat tohle, za jakých situací je lepší udělat tamto, a druhé skupině lidí nenapovídal vůbec, ti se tu hru museli naučit. Ze začátku měli srovnatelné výsledky, ale později se ukázalo, že v složitějších situacích ti lidé s nápovědou jen, pokud budu citovat, aimlessly click around. A když to lidé, kteří byli donuceni k tomu nebýt líní a soustředit se na to a používat svou vlastní mysl, byli výrazně lepší a i po nějaké době si řešení pamatovali mnohem líp. Krásný příklad uvádí i kulturní antropolog z kanadské univerzity Aporta. Studoval Inuity a jejich schopnost navigace v obrovských prostorech Arktidy, nebo teďka nevím, co je tam na vrchu. Arktidy? No, super. Zajímavé je, že po asi 4000 let Inuiti stejným způsobem hledali mrože, které loví, a já nevím, co tam loví. No, prostě se dokázali navigovat v tom prostředí i bez pomoci GPS, dokázali sledovat v noci hvězdy, dokázali sledovat opravdu malinké změny v přírodě, dokázali z pohybu zvířat vyhodnotit, kde se zrovna nachází, i přesto, že sníh se každou noc změnil, jo, že byly obrovské sněhové bouře a tak dále. Dokázali to po 4000 let a 4000 let tam žili a byli spokojení a v pohodě. A pak přišla GPS. No a kdybyste četli, kolik Inuitů zemřelo kvůli tomu, že se jim pokazila GPS, tak tím, že se spoléhají na moderní technologie, tak ztrácí, a jsou kognitivně líní, tak ztrácí schopnost se sami orientovat a umírají. Je to z životu nebezpečné. To samé přichází u pilotů, doktorů a architektů. Ukazuje se, že piloti stále více spoléhají na automatizované systémy řízení letadla a pokud se dostanou do těžkých situací, tak nejsou schopni zvládat sami pilotování letadla a pak padají. No, jsem si tam musel procpat Baudrillarda. Velká zamyšlení. No, a co s tím můžeme dělat? Jo, jde o to, aby jsme negooglili informace třeba, které už známe, které víme, že si máme pamatovat, které jsme slyšeli včera, akorát si na ně hnedka nemůžeme vzpomenout. Jde o to, abychom nebyli líní a vytvořili tu energii a tím si obnovovali ty spoje. To se samozřejmě netýká věcí, které nevíme. Pokud něco nevíte, tak na to nepřijdete, pokud nejste tak chytří jako já. No. Internet je fakt krásná věc, ale musí se používat rozvážně. Co mě osobně pomáhá, je třeba vypínat mobil, když jdu spát, nebo ještě předtím, než jdu spát. Když vím, že v 9 už nikam nepůjdu ten večer a mám své blízké doma, tak vypnu mobil a do 9 do rána dalšího dne, kdy přicházím do práce, se o nic nestarám. Je to fakt krásné se probouzet a nečmět hnedka do mobilu, nevidět tam nějaký e-mail, který rozpohybuje vaše myšlenky o tom, co musíte dělat v práci, jo, předtím, než si dáte snídaní. Další takový postup, který mi třeba pomáhá, je záměrně si stěžovat přístup k těmto věcem, třeba se odpojit z Facebooku, z prohlížeči, a pokud tam chcete jít, tak se musíte přihlásit, pokud si chcete získat nějaké informace. To samé jde pro mobil.
důležité je si třeba vypínat zvuk u mobilu. Téměř nikdy nemám zaplý zvuk u mobilu, protože mě to prostě ruší, když si třeba čtu nebo když se o něco snažím a něco zapípá, tak mě to vyruší. Jednoduché řešení je si vypnout zvuk. Mindfulness je pro meditaci, pro ty, kteří se meditaci se bojí a považují to za něco, co přichází z východu a dělají to jenom jogíni v takových těch oranžových hadrech. Vymýšlejí to jakoby fakt pokročilí dobří psychologové ze západních univerzit a implementují to hlavně do firm. Minulý týden jsem četl nějaké pravděpodobně PR články Google, které o tom taky už mluví, že to praktikují u sebe. A je to pro nás příležitost. A asi ten celý diskurs nezastavíme a nedokážeme zvrátit to, aby se nepoužívaly elektronické technologie. A ani to nechceme. Naopak je to jakoby příležitost k tomu se odlišit od ostatních, kteří zůstanou kognitivně líní a budou si tu línost prohlubovat a my nad nimi můžeme převýšit, pokud to tak dělat nebudeme. Jo, a přečtěte si tuhle knihu. Tak, pokud to zhrnu, snažil jsem se ukázat, že externalizací kognitivních procesů, které bychom měli dělat vlastní hlavou, v kombinaci s všudy přítomností internetu a neuroplasticitou mozku, která se na to adaptuje, dochází k problému. A to je ode mě vše. Pokud by vás zajímalo něco víc, tak jsem asi před čtvrt hodinou zpřístupnil facebookovou stránku Cognitive User Experience. Je to takový směr User Experience, který nyní začínáme ve Folimance dělat. Ve Folimance máme nové UX testovací centrum, které slouží k kvalitativnímu výzkumu pro vývojáře, pro agentury, kterým dodáváme data o jejich uživatelích. A ne tak kvantitativní data, jako že jim řekneme jednoduše, co si jejich uživatelé o webových stránkách, o aplikacích a o jiných softwarech našich zákazníků myslí. Funguje to tak, že si je pozveme, že s nimi děláme focus groups, individuální hloubkové rozhovory a tak dále. Pokud by vás cokoliv zajímalo, nebo byste se chtěli doptat, nebo byste mě chtěli pozdravit, tak můžete na tomto e-mailu. A tak děkuji za pozornost. Nějaké dotazy? Rozvést multitasking. Jo. Tak obecně ten multitasking je jakoby odpověď na to, že máme prostě příliš mnoho zdrojů informací a příliš mnoho toho potřebujeme číst na internetu, příliš mnoho článků, příliš mnoho na Ingegu příliš mnoho různých zdrojů a do toho musíme odpovídat na SMSky, které máme na mobilu a do toho se díváme na televizi a posloucháme hudbu. Jo? A tento multitasking se jakoby ukazuje, že ve skutečnosti potom nevnímáme nic z toho.
Jo? Není to tak, že bychom vnímali prostě tohle na tři čtvrtě a tohle na půl, ale ve skutečnosti se ukazuje, že to jenom tak jakoby klouže po povrchu našeho vědomí a po povrchu naší paměti a že ve skutečnosti tím, jak to působí na tu pracovní paměť, tou kognitivní zátěží, tím, že je tam mnoho, z mnoha zdrojů různé informace, které spolu nesouvisejí. Z toho nedokážeme jakoby získat žádný profit, protože to nedokážeme převést z té pracovní do dlouhodobé paměti v nějakém koherentním proudu informací. Pokud máš zájem, tak ti můžu poslat vzkazy na nějaké výzkumy ohledně multitaskingu. Přitom dělat něco jiného. Jako co? Ne, tak jakoby, že píšeš a u toho děláš něco jiného, anebo protože to, o čem jsi mluvila předtím, to, že třeba to nepíšeš od začátku do konce, to není vůbec žádný problém, protože stačí, pokud se soustředíš třeba na tu kapitolu, kterou zrovna píšeš. Nechceš se zúčastnit nějakých výzkumů nebo? No, my jsme měli teďka minulý týden takové malé školení, kde nás paní odkazovala na něco, co se jmenuje jakoby chaordismus, kdy z chaosu informací se vytváří řád a díky tomu to nakopává jakoby nějaký myšlenkový proces, ze kterého dokážeš jakoby uspořádávat jednotlivé částečky do nějakého proudu. Samozřejmě v nějakých situacích tohle může být lepší, pokud jakoby si sedneš před monitor a nechci se ti psát prostě od začátku, tak je lepší, pokud to nelámat přes koleno třeba a věnovat se tomu, na co máš zrovna energii, protože to je nějaké přirozené hnutí mysli, kterému ty se můžeš oddat. Jo? Docela dobře to charakterizuje termín Wu-Wei z taoistické filozofie, je to effortless trying. Jo? Že to nelámeš přes koleno, ale děláš to s nějakou lehkostí, se kterou dosáhneš mnohem lepších výsledků v cíli. Zároveň vlastně pracuješ pro firmu, která chce ty lidi, aby se co nejvíc připojili. Že
přispívají vlastně k tomu, abyste viděli prostě co nejvíce do toho zapojilo. Mhm, díky za rozhlas. Jo, zopakuju, jestli jsem predátor znalostí. Ne, jestli tvrdím na jedné straně, že je lepší se odpojit a na druhé straně pracuju v user experience, kdy sám přispívám k tomu, aby uživatelé trávili na internetu čas. Internet, možná jsem to nedal dost najevo, je fakt skvělá věc, pokud se používá dobře. Je to fakt skvělý sluha, ale velmi zlý pán. Pokud ho používáme jako nástroj k tomu, abychom se dozvěděli informace, které neznáme, k tomu, abychom si dokázali zjistit, abychom dokázali bádat. Já většinu z těchto informací mám taky z internetu, jo, z výzkumu. A v tom user experience já se alespoň snažím, aby ten uživatel přišel na to, co potřebuje, bez toho, aby ho u toho vyrušovalo tisíc věcí, aby na tom internetu trávil 100 hodin hledáním nějakého buttonu a místo toho, aby prostě přišel na tu stránku, udělal to, co potřebuje, já nevím, nakoupil nebo si vyřídil něco a mohl se jít věnovat reálnému světu. Jo. Já myslím, že tak trošku jednu, co když třeba to hledání toho platu právě přispívá k tomu, že si jenom člověk tu schopnost jako něco doší, že? Tím, že mu to všechno strašně zjednoduší, tak se No, na druhou stranu, čím dřív bude pryč, tím dřív se může jakoby prohlubat. To dost pochybuji o tom, že kdyby hledal button, tak je to nějaká kvalitní myšlenková operace, která by k něčemu přispěla. Jo? To není to, že by si prostě přečetl Vojnu a mír, jo? Zatímco hledá na to, jak koupit tričko. Jo? Asi se nic novému nepřiučí, když tam bude díl a když na to vynaloží víc energie. Naopak to bude nějaký repetitivní proces, kde musí akorát jako otrok dojít ke svému cíli. Ale pokud mu to ulehčím, tak to pro něho nebude tak stresující, bude to pro něho příjemné a dřív může jít dělat něco jiného.